Rozborku zahájíme tak, že nejprve zkontrolujeme, zdali zbraň není nabitá. A to tak, že můžeme si natáhnout kladivo a za pomocí těchto dvou hmatníků stáhneme závěr směrem vzad. Zkontrolujeme prázdnou nábojovou komoru. Nyní si závěr vrátíme směrem kupředu tím, že musíme stisknout podavač dolů. Závěr se nám vrátí do přední pozice a můžeme zahájit rozborku. Nejprve si demontujeme nábojovou schránku stiskem této západky směrem dolů. Takto. A dno schránky popojede dopředu. Takto. Vyjmeme pružinu a podavač. V rozborce pokračujeme tak, že tuto západku stiskneme směrem nahoru a rámem odjedeme směrem dopředu. To znamená, že hlaveň, závěr a spoušťový mechanismus vyjíždí z rámu směrem dozadu. Takto ven. Odejmeme jej od rámu. Zde už nic nerozebíráme. Rozborka pokračuje zde. Odejmeme spouštěvý mechanismus od závěru a hlavně tímto pohybem. Spouštěvý mechanismus můžeme rozebrat na různé drobné malé součástky, jelikož se jedná asi o jednu nejsložitějších pistolí na světě. Je to poměrně komplikované. Je třeba dbát na to, aby jsme žádnou součástku nestradili. Například zde nám neustále vypadává tato součástka. Zde můžeme odejmout pojistku. To je asi kompletní rozborka spouštěvého mechanismu pro nějaké běžné čištění. Z vrchní části zbraně, kde je hlaveň a závěr, odejmeme závoru, která nám uzamyká závěr. A nyní můžeme rozebrat samotný závěr. Rozborka se provádí tak, že zápalník v zadní části je opatřen drážkou pro šroubovák, kdy zápalník stlačíme dolů a pootočíme o 90 stupňů. Takto. Nyní jej můžeme vyjmout se zbraně ven, včetně jeho vrtné pružiny. V tuto chvíli můžeme demontovat závěr tak, že tuto kostku potlačíme směrem kupředu a vyjmeme ji ven se zbraně. Nyní vyjedeme se závěrem ven z rámu. Zůstává nám pouze rám s hledím a hlavní. Ze závěru můžeme ještě v zadní části vyjmout vratnou pružinu závěru. Toto je kompletní rozborka pro čištění zbraně. Zborku provedeme tak, že nejprve vložíme vratnou pružinu závěru do závěru se zadní části. Závěr vložíme zpět do rámu a to tak, že vytahovačem směrem k výhoznímu okénku a tímto vybráním, tímto otvorem směrem k tomuto vybrání, to znamená na pravou stranu rámu, takto. Nyní musíme opět nějakým vhodným nástrojem stlačit tuto pružinu tak, aby jsme mohli do otvoru zpět vložit tuto kostku. Kostku vložíme tak, že bude v tomto směru, to znamená tímto hákem směrem k matníkům závěru. Z zadní části vhodným nástrojem stlačíme pružinu a vložíme současně tuto kostku.
nyní ze zadní části vložíme zápalník, a to v tom směru, jak je označeny tyto výřezy, to znamená větším, širším a výstupkem na zápalníku směrem vzhůru k hledí. Zápalník zatlačíme dolů a pootočíme o 90 stupňů doleva. Takto. V tuto chvíli je závěr složený. Nyní složíme spoušťový mechanismus. Nejprve vložíme tento záchyt spouště nebo bicího kladiva tímto vybráním zde. Přetočíme směrem dozadu, takto. Můžeme tím zajistit bicí kladivo. Můžeme vložit pojistku. Zde je opět členitý výstupek, který musí přijít do tohoto otvoru v správném směru. Takto. Pootočí směrem dolů. Nyní vložíme ve spodní části tento záchyt. Takto. Zde vložíme tuto součástku. Takto. Toto je kompletní sborka spouštěvého mechanismu. Nyní vložíme u zamykací závoru zpět na rám. A to v tomto směru, že nejprve tento hák směřuje směrem dolů ke spouštěvému mechanismu. Natáhneme ji nejprve na spodní část rámu závěru, takto dolů, takhle ji zaklopíme. Nyní nastává velmi obtížná část, a to, že musíme spojit u zamykací závoru se spouštěvým mechanismem. Provádí se to tak, že nejprve tímto hákem se zachytíme o toto vybrání ve spouštěvém mechanismu, takto. A směrem dozadu a dolů musíme zaklapnout toto vybrání závory do tohoto výřezu v spouštěvém mechanismu. Takto. V tuto chvíli celou sestavu závěru a hlavně a spouštěvého mechanismu vložíme, nasuneme zpět na rám. A to z přední části začneme na vodící lišty závěru nasouvat samotný rám. Musíme dbát, aby nám žádná součástka od spouštěvého mechanismu nevypadla. Tak to zacvakneme, až tato západka zaskočí. Ověříme funkci spouštěvého mechanismu. Kord závěru. A jako poslední uložíme zpět schránku. Toto víko zavřeme tím způsobem, že ji nejprve nasadíme v přední části. Takto. A zasuneme ji směrem dozadu. Současně musíme stisknout tuto západku směrem dolů a dotlačit víko do nejzadnější pozice. V tuto chvíli je stole složena a připravena ke střelbě.